Jdeme na to, hoši. Začíná naše NBA kariéra. LeBron James the Pups, ty vole. AMP! Jasný, jsem tady, kotě. I'm ready. Okay, so that's why they say what they say about you, huh? Can't miss. A legend at 19. The next GOAT. Yep, keep going. Yes, sir. Look, just don't try to prove it all at once, right? Like, you got the all NBA upside, clearly. So, you only need to show flashes right now. Coach, I'm trying to show my full potential. That's the competitor's mentality, and I get that. But just remember that it's a long process, MP. As long as you tap into what makes you great, we're all good. No one is expecting a fully formed MVP on day one. Kredu, my to zvládnem day one. Šurep, ukaž, hey, co máš. Hey, MP, what's up? What's up? Check out these free kicks that we're hooking you up with. Uka, redheade. Chceme, máme tady Adidas, Converse, Jordan, New Balance, Nike, Puma, Under Armour, všude stejný love. Tak dáme si Jordány, ne, hoši. On behalf of Jordan, I'd like to wish you good luck in your first NBA game. Not that you need it or anything. We're all real excited to see what you do out there. Díky, teta. Here's tonight, the entire NBA ready to watch this man, MP. After all of the talk, it's time for MP to talk. A z jakého důvodu sedíme s Bílem? Každý u toho druhého, u té druhé skříňky, co to je? Bill sedí u mé a já sedím u Bílové. Okay. Tak jdeme na to, hoši. Show off. Yes, my jsme starters, boys. Bráníme Claydu, takže stojíme jenom na trojce. Devin Booker, Bronny James Jr., Grayson Allen, dal už jsem to nesu. Tak pojď, vole. Jdeme na to, hoši. Je to tady naše první utkání v NBA, boys. Tak odstoupíš, rozumíš? Easy, Steph Curry wide open, doskok! Ježiš, co tam děláte, hoši? Spadni, tady jdu já. Balón dej sem. Začneme trošku easy, asistenci. Oh yeah! Uhni, já bráním Claydu. Zmizni, odtěl to. Dobře. Každý si ho, boys, my pomůžeme. Doskok. Ježiši Kriste, KD, braň toho Stefane, ty vole, kolik těch trojek chceš? Tak to byla vracla. Money? Jasný. Money. Brick squad, ty vole, bad shot selection si nemyslím, chlapče. Já ti řeknu, co je bad shot selection. Pojď, jdeš tam. Ježiši Kriste, co to je za přihrávku, no tak to si naliskej. Congratulations, jeden turnover máme za sebou. Bacha na Claydu. Nic. Ty vole, hoši, budete někdo bránit toho Štefánka? Pojď! Ty vole, dobře. To je master. Oh, jaký hopstep. Vůbec neví, Jackson, vůbec neví, krásně. 6-13, hoši, not good. Not good, boys. To je zase to cashnet. Doskok. Dobře. Dej to sem. Fast break. Pojď sem. Dobře, jdeš. Jseš tam? Yes, sirsky. Jsem, kámo, tak pomalej, že reálně nemůžu do toho útoku jít ani. To bude samej Eliu, boží, teďka.
plenty of hype for sure. David, thank you. Krásnej Eliup. Dvě asistence, první hra easy. Ale nějaký body to chce, boys. Jaký lehký bodíky bychom potřebovali. Dobře. Nic. Do fast break. Ježíš, on to zase trefí, kamo, ten Booker, kdyby jednou zvedl ty tlapy nahoru. Pojď. Oh yeah. Tak co je, Claydo, kde máš ruce? Taky nebráníš? Space Creator, Green Machine, Open Lux, let's go, už to tam pálíme. GG. Tak co, hrajeme znova? Hrajeme ještě nebo budeme střídat? Střídáme. Tak já simuluju do dalšího appearanceu. Tak 33-31 vedeme, moši. 33-31 vedeme. Tak máme tady Bílka, to je rozdávač balónu. Bež si pro balón, tak já si jdu pro balón. Ne, tak KD si jde pro balón, dobře. Uhýbám, pojď. Ty vole, wide open, brácho. Ale letos to musíš hrát. Tu přihrávku, a ne až ten borec doběhne. Bacha, Štefy, braňo. Dobře. Spalovač. Ježíš, on mi ukradne balón, to je žebrák. Tak pojď, Nurkiči, jdeme na křídlo a jdeš slonu. Mane. Ježíši, ty vole, jak bečat selection, jsem wide open, vole. Meleš. Oh, kámo, tak ten mě hrozně uvařil. Byl styl, pane rozhodčí. Dobře. Kámo, ten Nurkič je úplně jalovej, hoši. Jakože já jsem ruky, ale Nurkič už tam nějaký pátek hraje. Když bude potřeba, pomůžu. Doskok. Je, aspoň tu jednu setinku jste mi mohli nechat na doskok, ne, pane rozhodčí. 33-37 poločas. Jako s overem 69 je to docela hell, neříkám vůbec nic, no. 25 FG, ty vole, tak to je flex, no. Ale máme aspoň krásný boty, když už nic, čet. Pojď, proběhni si. Wide open, dělej! Money! Ježíš, Brick Squad, kámo. Nic, pořád nic. Doskok, mám. Dej to sem. Běž, Kerry, ťapej! Yes! Ježíš, tak si dribnu ke koši, ne? Co hraješ, OPčko, nebo co? Ty vole, Booker, kámo, ten to čte jak čítanku, hoši, ten basket. Pojď sem, Kerry, postav to. Dobrá, co to nabráko. Jdem! Ježíš, co to mám za shotmetr, ty vole! To není ani vidět! Nemíš baskety? Pojď, protlač to! Na Bukra, nebo na KD-ho. Dobře, wide open. Let's go. Další asistence k dobru, boys. 38-37, vedem, kluci. Dal jsem pasůvku na vítěznej koš. Dívej se. No a už jsme zase down. Co on udělej? A postaví pořádně, kámo, jo? Výborně. A seš tam wide open? Oh yeah, baby. Krásná práce, Nurkic, dobře si to rolnul. Dobrý, safe, nic. Jasný, too good. Teď, kámo. Hej, vole, to je normálně na hodinu, KD, ty to přihráváš jak stará bába. No, aspoň, že lítat umíš. Easy. Tak, simujeme do dalšího appearanceu, jestli vůbec nějaké ještě bude další. Vypadá to, že bude na celou čtvrtku poslední, téměř. No úplně na celou. Tak pojďme. Bráním Stefa, jo? Tak to bude hezký, tak od něj se nehnu ani na metr. Ten se dvojitá clona, trojitá clona, čtveřitá clona, hoši, jste normální. Kedy, dělej. Dobře. Spin move. Ježíš, kámo, já ten shotmetr musím změnit, to je strašný. Já ani nevidím, hoši. Koho bráním, tady, dobrý. Ježíš, KD, ty taky, abys něco bránil, viď. Pojď, dostaň se. Money. Oh yeah, krásný hopstep. Uni. Dobrá.
Dobře ses dostal, seš tam, ale braňme ho! Hoši, ty vole, tak buď tam jdeš a blokuješ, anebo tam neles a nestojí mi v cestě. Tak Kerry si dá Envanis. A my jdeme odum dál. Jdeš, ježiši. Nemůžu nic, kámo. Pojď! Ale kde seš? Nice and easy, lemon squeezy, pump fake baby. Kam skáčeš, pohlíku? Ready shooter, kámo, já tady spamuju X-ko, aby to ten borec přihrál a frajeři, že spats the ready shooter. Pěkně, pojď, wide open, pojď! Nice and easy, pole, ty seš úplně mimo, kámo, začni hrát basket, bez se flákáš, jedulo, uhni KD, netoč se tady, dobře, bacha na clonu, vypomož! Ježíš, KD, na co tam čumíš hodinu, dělej, pas! Pas nic, vole, palovač KD. Jdem sami, no defense, bráško! Pak vyzkoušíme, jestli to tady funguje jak v My Teamu, že když ten shotmetr tady nemáš, že máš nějaký boost. 10 bodů, 5 asistencí, 1 doskok a bohužel 1 turnover. Ale za ten jsme úplně nemohli, že jo? Bráníme zase Claydu, odstoupíme, vypomůžeme. Dobře! Pojď, ťapej! Vypadni, zběhni si pryč, tohle je moje pozice. Tak když už jsi tady, Nurkiči, tak to postav. A dunk! Tak takhle se, chat, začíná naše NBA kariéra. Takovej to má v Easy Money Boys. Bronivě. Ještě jich pár přidáme, no stress, oši. Tady to sem. Pojď, slonu. Ty vole, ale tak tu slonu postav pořádně, Nurkiči, dělej. To máš trénovat na tréninku a ne tady, vole. Eliup. Easy, hoši. Když není místo na dunk, tak hrajeme Eliupy. Nádhera, boys. To je poetry in motion. Bude slona? Jasně. Nevyužitá. Braňte, hoši. Nevadí. Vedeme o 6. Easy, boys. Jdeme. Zkusím cut. Pojď! Ježíš, Booker se zas nedívá, ty vole. Jdu sem. Ne, já jsem to chtěl házet nahoru. Pěkně, Durant. Já jsem to nechtěl házet nahoru, já jsem to chtěl hodit na toho Nurkiče a zběhnout, ty vole. Pojď, dobrá defa. Cash money, wide open, jasnačka. Zkusíme trícu, čet. Vypadni. Těžká. Nevadí, Joši. Ale nemáme ještě splněný goal. Nemáme. Braň, dobře, dobrá lífa. Nurkiči, pojď, Steffi, obráníš. Green nedá. Nice. Pojď. Pas. Ty vole, kámo, ty jsi úplně mimo. Co hraješ, vole, kuličky? Aspoň nějaký šestky si vybrečíme, když už nic. Ježíš, to se klepe. Brony, nebuď nervózní, kámo. Tam ani nevidím tu čáru, jak se to klepe, hoši, co se tady děje. Bad free throw, no. KD, pěkná obrana, vertikal minus 5, takzvaně. Jedu sem, vole. Jojte jo, pane rozhodčí, technický faul, do vězení s tebou. Já to ani nevidím tu čáru, hoši. To je extrém. To budu fakt muset změnit, jako... Ty vole, kámo, tak jestli tě Clayda poustne pod košem, tak se nemáme o čem. Call for pass ignored, no to se ti ani nedivím, bráko. Hezký bukré, pěkný body. Jenom o 4, jo, hoši, no tak to je docela provar.
Klid, to šistě nebude hrát Štefek, no stres. Trošku vypomůžu do strany. Dobře, dobře, ty vole Bukry, ale když nemůže driblat, musíš k němu, brácho, víš. Je, ten Bukr to prostě bude holdit. Už mi nevěří po mých čtyřech misnutých šestkách. Neboj se, Bukry, já to natrénuju a pak ti nebudu přihrávat taky, neboj se, vůbec nic, všechno dobrý. Ty vole, to snad ne, hoši. Tady to nárej. Tak, teď už to dáme, hoši, máme, nedáme. Počkej, to bylo out of bounds? Ty vole, kámo, tak kam, jako, jak jako? Jak to máme jako tady hrát? Kamo, oni... Ty vole, proč nedal ten wide open koš? Nevadí, hoši, první, historicky první zápas v NBA je u konce. Máme 12 bodů, krásná práce, MVP asi úplně, jsme MVP, easy money. První hra MVPčko, let's go. 12 bodů, 1 doskok, 6 Aček, 46 FGčko, to už je docela slušný. B minus, let's go boys. How to do this in an orderly fashion, all right? Why don't we start right over here? Lisa Sims, Daily Horn. Ciao, Lisa. MP, you came into this league heralded as the best player of your generation, and you had a respectable game, but if someone was expecting an all-time performance, they might be disappointed. How do you feel about that? Měl jsem blbej shotmetr, já ti to řeknu úplně otevřeně, Liso. It's not how you start, it's how you finish. I mean... You never want to disappoint the fans, but having some legendary first game doesn't really matter in the long run. It's not how you start, it's about how you finish, and I think I'm going to finish this season strong. I can promise you that. Oh yeah. Thank you. Next question. Right over here. Lina Becker, Sportbild monatlich. Wie fühlt es sich an, dein allererstes NBA-Spiel zu gewinnen mit Fans, die auf der ganzen Welt zuschauen? Ty vole, tak jako i v Němčině. Lina Becker, Sport Monthly. How does it feel to get your first win in an NBA game with fans watching all around the world? Awesome. The game is continue to grow. Wow. It's great that the NBA is such a global game that we've got reporters here from. It's Germany, right? Yeah. Wow, that's awesome. Kriste, ty nepoznáš ani němčinu, vole. Brony, co tě učili, vole, v té soukromé škole. It's exciting if you love the game. Awesome. How do you say thank you in German? Dankeschön. Dankeschön. That's awesome. All right, we got time for one more. Right in the back. Damian Patterson, City Free Press. What does it mean to you to be a third generation NBA player, following in the footsteps of your father Prince and grandfather Chuck? Easy. It means I've got a target on my back. Jo, no to docela sedí na Bronyho, hoši. To docela sedí, ty vole. And I've got all the natural ability in the world, thanks to my genetics. When you got both those things, people want to take you down a peg. But I thrive on that. It makes me better. Thank you. Next question. Right up front. Ty vole říkal, že máme poslední otázku, tak co děláš? Merci. Béatrice Corbet, la compétition. Votre maillot est le maillot le plus vendu en France en ce moment. Avez-vous un message pour vos fans français? Béatrice Corbet, the competition. Your jersey is the number one selling jersey in France at the moment. Do you have any message for your French fans? Buy more, boys. Oui, actually. J'aime la France. Oh, très bien, vous parlez français. What did she say? She asked if you speak French. Oh. there's your answer. Listen, they told me a few days ago who did. Tak moje francouzština už. Takže tohle bude celkem lehký. Tvůj text začíná. Jmenuji se Claude. Jasně. Takže opakuj po mně. Je m'appelle Claude. Je de couplau. Languages, but unfortunately, no, I don't speak French, as you guessed it. But maybe one day, though, it's a beautiful country, beautiful people, beautiful language, and hey, merci. Thank y'all, thank you very much. Thank y'all, baby.
this motherfucker don't miss.